Jdu na to. Drž se. Jo, ty taky. Pět, čtyři, tři, dva, jedna, go. 20, levá jedna, 20 a levá pět klouže. Váže, levá pět neřeš do úzka, 50. A pravá pět, 30 left, váže pravá, 3-4 za. Váže, levá šestce. Váže pravá tři, do levé tři klouže, váže pravá pět, neřeš na širokou klouže, tady je to rychlý. Váže levá dva další, 120, levá dva přes horizont středem, váže levá tři dlouhá, do pravé dva tři na horizont, váže horizont 60, pravá jedna přes horizont 100, przde horizont do pravá pět přes horizont, 120, horizont 60, levá dva přes horizont, váže levá dva přes horizont, 40 a brzda horizont 20 a bacha levá pět utáhne. Váže levá tři, dlouhá, neřeš right, 60, levá horizont, do pravé 2,40, horizont, váže pravá 2 dlouhá, váže horizont, pravá 3 ostrá, váže levá 2 dlouhá, váže horizont 50 a brzda levá 3,4, 30, pravá 4,5 neřeš, 50, levá 4 přes horizont, ostrá klouže, 30, levá 2, váže horizont, trošku krize. Trošku to klouže. Levá dva, 100. Pravá dva dlouhá, konec na horizont. Do levé dva, tři dlouhé, 70. Levá dva dlouhá, váže levá tři přes horizont, 50. Levá tři open, 50. Levá dva přes horizont, váže horizont, váže pravá dva, tři přes horizont. Prstička a pravá čtyři ostrá klouže, 200, horizont do pravé dva tři dlouhé, váže horizont a 200. A máme tam prstička a pravá dva tři, do levé dva tři 50 a brzda odbočlevá šest klouže. 30, pravá dva přes horizont, 50, nadjeď levá tři přes horizont, 80 let, pravá tři přes horizont dvakrát, 40 a probrzdí levá tři na horizont, do pravé pět dlouhé, váže levá čtyři na horizont a cíl.